čem každý z nás, každý člověk na tomto světě opravdu a hluboce touží. Být šťastný, spokojený a naplněný. Cokoliv jiného si přejeme, tak si přejeme jenom proto, že si myslíme, že nám to pomůže cítit se šťastně. A právě duše má klíč k tomuto štěstí. Můžeme si ji představit jako semínko stromu. Obsahuje v sobě všechno potřebné k tomu, aby z něj vyrostl krásný strom. Potřebuje jenom vhodné podmínky, které utváříme my sami. Naplnění v životě cítíme, pokud s potěšením děláme to, co těší naši duši. K tomu je ale potřeba žít z našeho skutečného já a ne z představy, kterou jsme si utvořili o tom, kdo jsme. Lidské tělo i mysl jsou pouze nástroje, díky kterým duše získává prožitky a zkušenosti. Život bychom si mohli představit jako takovou hru, nebo film, nebo sen. Co by to bylo za hru, kdybychom se do ní pořádně neponořili a netvářili se, že je skutečná? Bohužel jsme se ale nechali až příliš unést, ponořili se do dění, do našeho charakteru, až jsme zapomněli, o co tady vlastně původně šlo a že si můžeme vybrat, jaké prostředí a takzvaný scénář, tak i naši vlastní postavu. Celý vesmír funguje na základě energie a vibrací. I myšlenka je určitá vibrace, která pak přitáhne odpovídající vibraci v realitě. Do určité míry to tak je, ale celá záležitost je mnohem komplexnější. A je to vlastně i dobře, protože představte si, že by se každá vaše myšlenka hned zrealizovala. Myslím, že by to vládl pořádný chaos a dost možná by už svět ani neexistoval. Původní mysl jako taková je prázdná. A základem mysli je vědomí. Původní, čisté vědomí, které neobsahuje žádnou myšlenku. To je spojené se zdrojem a přijímá od něj inspiraci. Nástrojem mysli je pozornost. Myšlenka jako taková nic moc nezmůže, pokud nám jen prochází a nevšímáme si ji. Ale když na ní zaměříme pozornost, už získá energii a začne v nás působit. Skutečně tvořivý potenciál pak vznikne spojením myšlenky s emocí. A je jedno, jestli je to emoce pozitivní nebo negativní. Jde o její sílu, která umožní myšlence přitáhnout odpovídající odraz. Jaké myšlence dáme svou pozornost a jaká emoce se s ní spojí, to závisí především na našich vnitřních přesvědčeních, na tom, čemu skutečně věříme. Realita, kterou zažíváme, funguje jako takové zrcadlo, odráží, co před něj postavíme, tedy nás samotné. Zrcadlo reality, tedy zjednodušeně řečeno, odráží naše myšlenky a emoce. Ty v nás nevznikají nahodile. Jsou přítomné v naší vědomé mysli, která ale tvoří pouhou špičku ledovce. Pod nimi se ukrývají naše přesvědčení, představy o nás samotných a o světě. Je to něco, čemu jsme uvěřili a přijali za své, v dětství, ale i během celého dalšího života. V souladu s těmito představami a koncepty, které jsou takovým filtrem, pak vnímáme a vyhodnocujeme to, co se děje, určují naše vnitřní nastavení, které se nám v realitě odráží nazpět. Může se zdát, že člověk, kterému vždy všechno v životě vychází, potom bude pozitivní, usměvavý a věřit, že svět je dobré místo. A naopak člověk, který má neustále smůlu, se stane pesimistou a neustále si bude na něco stěžovat. Ale ono je to obráceně. Podle toho, jak člověk myslí, jak se cítí, tak bude vypadat i jeho život. Ne naopak. Každý se v životě setká s nějakým problémem, s nějakou komplikací, výzvou. Ale jeden věří, že to všechno nakonec povede k něčemu dobrému. A opravdu to tak je. A jiný si bude neustále stěžovat, vyzvedávat to všechno špatné a bude se mu objevovat stále více dalších problémů. Mým záměrem ale rozhodně není, aby pokud je ve vašem životě něco, s čím nejste tak úplně spokojeni, abyste upadli do deprese, že si za to vlastně můžete sami. Tak trochu to tak i je, ale jakékoliv sebeobviňování nemá smysl. Naopak je kontraproduktivní. Mnohem lepší řešení je podle mě jednoduše přijmout zodpovědnost za svůj život, osud a uvědomit si, že máme možnost volby. Nejde o prosté myšlenky a emoce, ty jsou důsledkem našeho vnitřního nastavení. Proto i pouhé takzvané afirmace, tedy pozitivní výroky, které si opakujeme, nebývají dlouhodobě příliš efektivní. Můžeme si stokrát opakovat nějakou větu, ale pokud jí neuvěříme, nic moc se nezmění. Samozřejmě to není zas tak úplně k ničemu. Slova, obzvlášť vyslovená nahlas, mají tvořivou sílu. A afirmace nám mohou do určité míry pomoci. Jsou pro nás připomenutím a zaměřují naši pozornost žádoucím směrem. Je důležité si uvědomit, že to nastavení, které máme, že to nejsme skutečně my. My nejsme naše myšlenky ani emoce, dokonce ani to, co považujeme za svou osobnost nebo charakter. Neměli bychom to tedy brát tak, že je s námi něco špatně, že se musíme změnit. Každý z nás je ve své podstatě naprosto dokonalý a zároveň i zcela jedinečný, jako barvy duhy. Každá je jiná, ale nemůžete říct, červená je lepší než modrá,
Každá je krásná a má své místo. Bez ní by duha nebyla duhou. Nemusíme tedy měnit, kdo jsme, ale naopak odložit slupky toho, co nejsme. Naše přesvědčení a představy jsou právě těmi slupkami, které můžeme odložit. Mysl se samozřejmě bude bránit a bude se snažit namluvit nám spoustu věcí. Nebude se chtít tak snadno vzdát své nadvlády. Můžeme cítit strach a nedůvěru. Co bychom byli bez své mysli, bez své domnělé osobnosti? Je to takový krok do neznáma. Ovšem pokud chceme poznat jinou krajinu, tak se občas musíme vydat cestou, kterou jsme nikdy předtím nešli. A tato nová krajina, o které teď mluvím, není místem prázdnoty a ztracení sebe sama, ale naopak místem naplnění a procitu ní, kdo skutečně jsme. Uvěřili jsme, že naše radost závisí na něčem venku. Odraz jsme začali považovat za skutečnost a zapletáme se do jeho sítí. Honíme se za věcmi, které nám podsouvá společnost a náš pocit nedostatku. Cítíme, že nám něco chybí, nevíme co, ale věříme, že to najdeme venku v nějaké budoucnosti. Až budu mít dost peněz, konečně získám jistotu a svobodu. A třeba se nám podaří peníze získat, ale ta jistota a svoboda s nimi nepřijde, nebo jenom na chvíli. Pak se začneme bát, že o to přijdeme, nebo se chytneme nějaké další touhy a honíme se za něčím dalším. Neříkám, že mít peníze nebo cokoliv jiného, dům, dobrou práci, rodinu, že je to špatné. Ale nic z toho nám pocit jistoty, svobody nebo lásky nepřinese. Ten pocit je totiž v nás. Když ho hledáme venku, je stále jen něčím abstraktním. Když se ale spojíme s tím, kdo opravdu jsme, zjistíme, že vše, co hledáme venku, máme v sobě. Za každou vnější touhou je skrytá nějaká vnitřní. Chci peníze nebo partnera. Možná je zatím touha po jistotě. To ale nejprve musím rozvinout v sobě, dovolit si ji. Vzniká v nás, máme k ní vždy přístup bez ohledu na to, co vlastníme nebo nevlastníme. Chci cítit lásku? Součástí toho pocitu štěstí, který tak hledáme, je i pocit, že jsem milována. Ale i ten najdu jedině uvnitř sebe. Proto rozvíjet lásku sám k sobě je tím nejdůležitějším, co můžeme v našem životě udělat. Láska sám k sobě je láska, kterou nás miluje Bůh. Ve chvíli, kdy zevnitř naplníme všechny pocity nedostatku, získáme přístup k opravdovým touhám naší duše a začneme je naplňovat s důvěrou v život. Uvědomíme si naše jedinečné kvality, které můžeme odkrývat, rozšiřovat a sdílet s ostatními a se světem. Pokud chceme poznat, kdo jsme, musíme se sebou zákonitě trávit čas, kdy se opravdu zaměříme dovnitř. Je to jediná cesta, jak se vymanit ze zajetí mysli, pocítit pravdu života a své pravé já. Často jako bychom se sami sebe báli. Raději zaplňujeme den všemožnými aktivitami nebo lidmi, jen abychom nemuseli být sami se sebou. Skutečnou lásku, klid a radost najdeme jedině uvnitř sebe. Nikdo jiný nám je nemůže dát. Bez lásky k sobě nikdy nepocítíme skutečnou lásku k druhému člověku, ani ji nedokážeme od nikoho přijmout, ani nepocítíme opravdové štěstí v životě. Neříkám, že je to snadné a že se to stane okamžitě. Ale pokud se proto opravdu rozhodneme, celý vesmír se spojí a povede nás. Pokud nevíte, jak na to, vůbec nevadí. Vy to víte, jen vaše mysl, váš rozum to neví. Můžeme si položit otázku, kdo jsem, a v klidu naslouchat. Je potřeba vytvořit atmosféru vnitřního ticha. Hlas bytí je velmi jemný. Někdy přijde jen v podobě nějakého pocitu nebo vědění, které nelze vyjádřit. Mysl obsahuje znalosti, skutečnou moudrost, Bůh. Přítomný okamžik je to jediné, co existuje. I když vzpomínáme na minulost nebo přemýšlíme o budoucnosti, stejně naše prožívání se vždy nachází teď, tady. Proto se říká, že čas neexistuje a přítomný okamžik v sobě obsahuje vše. Život je sled přítomných okamžiků. My však máme stále tendenci od přítomnosti utíkat, žijeme v mysli, v představách, řešíme problémy z minulosti, plánujeme, strachujeme se o budoucnost, necháváme se rozptýlit kdečím a pak se divíme, že nám život utíká mezi prsty. Jak by ne, když ho vlastně naplno neprožíváme? I ta nejobyčejnější všednodenní chvíle může být hlubokým zážitkem, pokud ji prožijeme opravdu přítomní. Dovolme si prožít naplno každou radost i bolest. Často od nepříjemných pocitů utíkáme, ale daleko neutečeme. Stále zůstanou na pozadí nebo se uloží někde v těle. Paradoxně, až když je plně prožijeme, bez hodnocení, tak jak jsou, rozplynou se a uvolní místo pro radost. Vytvořme si zvyk několikrát během dne se sami sebe zeptat. Kde to jsem? Probuď se. Jsem teď a tady. A uvědomme si tuto chvíli, co nejplněji dokážeme. Dovolme si být občas dětmi. Vzpomeňme si na tu bezmeznou důvěru v život, nadšení z dovádění v dešti, ohromení majestátností stromů,
okouzlení barvami podzimu, tajemství hvězdného nebe, magická kouzla, nekonečné možnosti, návaly smíchu. V těchto chvílích naše duše září. Dovolme si dělat to, co nás těší. Neodkládejme to. Pokud chceme něco udělat, nejlepší chvíle je teď, protože nikdy nevíme, jestli není tou poslední.